chez Chanel. Je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Jediné, co se na vás mému muži nepodařilo předělat, je ten váš slovník, že, Marčkarno? Ježiši! Kdykoliv mám chuť se smát, tak si vzpomenu na ta své prsa a hned ti přijde humor. Zavolejte mi doktora, ale okamžitě! To je ta vaše žádnost. Já se pořád tločí. Nechme toho, nikam to nevede. Dobrá, jak myslíte? Klidně se mě ptejte, na co jen chcete. Ještě! Ptejte se! Pane doktore, mě už byla zima, tak se si vzala svetr. Tohle je zase kdo? Co se to tam tohle děje? Mumie se vrací! Wingardium Leviosa. Moje pravé prso. Malý čudlíček na placičce. A vy tady děláte co? Dívajte na čekárny. A až vám ukážu účet, budete ještě pod narkózou. Madame Carno, nezneužívejte situace! A je to v prdeli. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas